Ahoj, já jsem Zen a vítám vás u nového videa na novém kanále KNM Minecraft a dneska si ukážeme snapshot 12v38a 38b, takhle bych to řekl, ten je už novější a ten vlastně vám tu představoval, jsem se trošku přeřekl. Předem bych chtěl říct, že děkuji moc lidem, kteří mi dali odběr na tomhle kanálu KNM Minecraft, protože jsem se vlastně přesunul z toho kanálu MD Mates Design. Takže za to vám předem moc děkuju. A teďka se můžeme podívat na novinky v tomhle snapshotu. Bude to opravdu krátký díl, protože jich moc není. Takže první věc je, že je nový beacon block nebo jeho nová textura. Už není jen tak okopírovaná, že tam bylo dřív sklo a tak. Teďka už má svůj vlastní základ, je teda obsidian, ale potom už tady je něco jako takový diamantový sklo nebo něco takového bych řekl. A určitě je to pěkný, z toho už nešla takový ten jakoby smutovaný paprsek, ale takovýhle čáry, takový zajímavý docela, takhle se to točí, je to fakt pěkný. Takže tohle je novinka v beacon bloku, kterýmu se změnila textura. Takže to je první novinka a my se přesuneme hnedka na druhou. Další věc je, že jsou nový zvuky. Týká se to písku, chození po písku, chození po trávě. Podotýkám na to, že opravdu po trávě, ne po hliněném bloku, jenom po trávě. Potom nějaký nový zvuky krávy, a voda by měla mít trošku jiný zvuk. Je to od tvůrce C418, který vlastně pro Minecraft dělá zvuky, takže tak. Další, když už jsme u těch zvuků, tak další novinka je u lávy. Dřív takhle, když jste kopali třeba, tak jste se kopli, propadli jste se do lávy a ani jste nevěděli, jak se to stalo, bylo to rychlý. Teďka by tohle mělo předejít díky tomu, že láva by měla být hlasitější a měli byste ji slyšet už nějakých těch pár bloků, než vy se propadnete. Takže určitě dobrá novinka a doufám, že to tak bude. Přesuneme se na třetí novinku, už jste mohli vidět, že mě tady dva utekly. Je to nový mob, je to neutrální mob a je to netopír. Je poměrně docela hezky udělaný. Takhle lítá, je to neutrální, ještě nevím, jak se bude spawnovat nebo tak. Je jako normální netopír, má se takhle zavěsí a spí. To zrovna tady asi vidět není, určitě to není vidět. A tak no, otvírat nebudu, protože oni rádi utíkají, takže tak. Takhle vypadá jeho vajíčko, takový hnědý s tmavejma flekama. Tak, tohle je třetí novinka. Já jenom hodím den, abyste měli světlo. Set 0, takhle. Tak, máme den. Jdeme na čtvrtou novinku. Čtvrtá novinka. To se trošku zabugovalo. Já to takhle vezmu. Takhle. Nevím. Proč se mi tady bugly ty taky? Pojď nahoru. Jo, jsi nahoře. Tak to nevím, co to bylo. Se mě bugly do země. Tohle, mnozí z vás by si mohli myslet, že to vypadá, nebo ono to vypadá dosti podobně jako vesničan, ale už náznak třeba na jeho nose, třeba ta bradavice, klobouk a tak. Zkrátka jsem to jednodušší jedním slovem, je to čarodejnice. Takže je to mob, který je mimochodem agresivní. Když vy na něj zaútočíte, teď si to ukážeme na tomhle, co se nebuguje, tak on po vás hodí potion. Začíná to tak, že vás nejdřív otráví, potom hází další potiony. Když jste samozřejmě v normálním módu. Když já ho teďka bouchnu, tak on jakoby se stane neutrálním a má takovou prázdnou lahvičku, jak vidíte, fialovou. Vidíte? Je to teďka dobře vidět a už na mě neútočí. Ale kdybych byl v neutrálu, tak teda v survivalu, tak dokud já do něj nebouchnu po druhý, tak furt na mě bude házet nějaký druhy poušnů, nejenom nějakou otravu, ale nějaký zpomalení a takový. Takže určitě další mob, s kterým si nebude jen tak radno zahrávat.
ale je to určitě dobrá změna a dobrý přídavek do Minecraftu. Jak vypadá vajíčko na spawnování, tak vypadá takhle a zatím se opravdu dá spawnovat jenom v kreativu. Ještě není určeno, jak se bude spawnovat nebo tak. Takže tohle je 4. novinka v tomhle snapshotu a jdeme na už. A jak jsem zjistil, tak oni mi proto takhle utekli. To je nějaká chyba, vidíte, v tomhle snapshotu je asi dosti zabugovaný, protože mě normálně prolezl stěnou. Ale to se mi stalo i u těch netopírů, já jsem mě nějak nepustil, no tak nevadí. Asi jsem mu tam zatlačil teďka. Tak, dřeva se dají pokládat podle toho, jak vy koukáte. Už to něco takový, vlastně už to je v 1.3, ale není to úplně promakaný a tak, je to prostě jakoby novinka psaná v tomhle snapshotu. Takže když vy koukáte takhle dopředu, tak se to položí jakoby na břicho, nebo jak bych to řekl jinak, a je to takhle. Když koukáte jakože z vrchu, tak musím, jo, takhle. A nebo když koukáte samozřejmě ze strany, tak se to položí takhle ze strany. Tak to je v podstatě obdoba tady toho prvního, no, akorát jakoby na jinou stranu, že se to položí. Takže tohle jsou vlastně tři jakoby možnosti, jak vy můžete to dřevo položit. Tak, tohle byla 5. novinka a 6. je, řekl bych, poslední v tomhle snapshotu, nic jiného jsem nějak nezjistil, ani nevím, že by mělo být ještě něco nového. A je to dobrá věc a je to vlastně instantní nether. Znamená to, že vy vlezete do brány, hnedka ukážu, vlezete a teď se to možná lehce laglo, nebo nevím. Jo, možná to, jo, teď to bylo vidět dobře, já jsem tam lezl. Tak vidíte, je to prostě instant, je to okamžitý. Možná to první je ještě takový, že se to nahrává chvilku, nevím, jestli se to trošku laglo nebo ne. Ale jak vidíte, tak jenom tím takhle prolezu, nestojím tam. Prostě prolezu a hnedka je to nahraný. Takže tohle je určitě dobrý, fakt se mi to líbí a není to už žádná zdržovačka, takže super věc. Já doufám, že se vám ten snapshot líbí. Jakožto novinky se mi opravdu moc líbí, jinak snapshot je dosti zabugovaný, jsou i psaný, nějaký bugy, který obsahuje, takže určitě myslím, že tenhle snapshot není úplně na hraní. Takže, ale já doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám líbilo samozřejmě tohle video a já se loučím z prvního videa z nového kanálu KN Minecraft a tohle je opravdu teda všechno. Já se loučím a u příštího videa aloha.